si to tady organizuju. Třeba plynule teďka 2 minuty, po 3. Ale celých je tady. Ono i na tom okruhu by bylo tolik, by to bylo jedno, takže... To je dokonalý, tož to. Tak tady píšou, že by turistický poutník by měl do nejnižší terasy stoupit východním východištěm a pak každou terasu obejít po směru hodinových ručiček. Máš, ne? Nemáš to v té mapě, tady ty, ještě ty druhý? Asi jo, já nevím, já zatím vyjíždím z města, tam se podívám, až vyjedem z města. Já mám zatím nastudovaný výjezd jenom. No. Mostem. Tady zase semafor, hele. Jasně. No, tam je ještě jedna. A tady klient, ne, taxikář si koupil noviny, ale jej. Čávapos. Co nám bude k němu asi? To obchodní třída trochu jako. No, protože my jsme byli vlastně ubytovaný, to byla jakoby ta historická část města a tady je to normální město, jo, to je to. Ano. To je tamhle před námi nějaká brána, ne? A jaká pěkná. Takhle, tady, tělo. Pěkný. Nevejde. Bank Berej. Jo? To je ten Barková. To je moje, jak najednou mezi... A Baťa. A Baťa, hele. Tady. Je to? My to máme už, no. Už není zajímavý, to bylo zajímavý tam. Síla tahle ta ulice. Hele, až přijdem na hlavní, tak pojedeš doleva, jo, víš to? No to vím. No. To je tady, ne, už jako. Já nevím, já nevidím, jak tomu. Já jsem fůl, prostě.